Cuidado, ve. Más tiro. ¡Ponle, Fox! Hrajeme dopředu, pojď, hlavu na vrch. Těsno hráče, teď ho pojď blíž, jsi tu daleko od něj. A do pohybu, do pohybu. A pojď. Pojďte mu, hledej si prostor.
Reguluj si to tam. Odkydej. Peťo, vůbec nechodíš do bavu do sobu, vůbec. Vůbec nehraješ. Oli, napíštej se, budu muset vyskytat sleně. Oli, jsi ready? Dobře, Peňo, pojď! Pojď na berháče. Ondro, pojď ho zkusit, Ondro. Na berháče. Ondro, do brány. A pojď, díky. Pojď ještě. Horoní nevadí, vyrovnáme, dáme gól a bojujte do konce. Bojovat! Bojujem! Vy to umíte bojovat, ukažte to! Simone, jdem hrát, jo? Uhrej to a potom řeš! Káťa, pojď na velký hráče, na testo! Simone, Káťa, proč jedáš ze Sláťovi? Hej, tam někdo chyběl. Hraje s balónem. Fakt, každý si hraje s balónem. 2 hodiny. Ten tam byl nachystaný, už to dávno mu mohl odpinknout. Ježiši. Pojď. Hoši, bojujem! Vy to umíte, tak to předveďte! Naplno! Šoboš, přihraj! Výborně, Matyáši, výborně bojuješ! Přihrávka! Přihrávka! Dnes si hrá 2 hodiny s balónem, fakt! A přihraj! Podívej se, kde kdo je, přihraj! No, hodinu běžíš s balónem! Cici, přijdej! Marťo, běž! Nech ho si tam toto a hned tam půjdeš, jo? Paťo, odpočinutý. Můžu? Počkej, ne ve hře. Bude někdo přihrávat. Tak... No to, si čekám. Thank you.
Ondro, pojď, Ondro, kopej! Ondro, zkus to! Výborně, Ondro, dobrá střela! Super, Marťas, dobře to vyrazil. Dobře, dobře, Peťo, zkoušeš, dobře. Pojď, jedem, nevadí, pojď, jedem. Áďo, hráče. Hráče, všichni hráče. Daleko, Peťo, hráče. Pojďme hrát. Bojujem, Aronín! Bojujem! Každý má hráče! Ne. Ne, teď ne. Já tady potřebuji střídat. Já to hodám. Já to hodám. Vojto, Ondra má balón a ty musíš utíkat a ne furt tam stát. Pojď, naber to. Nečekat, než ten balón uteče. Naber to, rozdělte si je. A pojď. Od sebe. Ale pojď! Dobře, pojď rád! Pojď do toho! Pojď, Mati, pojď! Technicky, technicky to udělej! Peťo, pojď střídat! Dobré. Matyáši, střílíme, jo? Střílíme, neboj se vystřelit! Dome, už to pojď rád, ale budu říct, že nejsi střílat. Ale vlastně Paťa půjde. Ujete oba dva, jo. Pojď! Startuj! Pojď! Pojď rád! Nestuj tam! Pojď! Oj, ale to si chystáš dlouho. No, naber ty hráče. Utočím si pro balón. Pro balón si pojď. Pojď, ale střídej rychlej. Někdo jednou bude stekat a nebude hrát. Bojujem! Chceme ten balón! Chceme ho!